Dobrý den, vážení zákazníci. Dovolte mi, abych vám představil Adiletta Play. Jsou to moc hezké dětské sandálky z kolekce Adidas Originals. Jsou celé gumové a mají světle růžovou barvu. Vpředu mají Adiletta Play 3 bílé proužky a na boku znak a nápis Adidas Originals. Vzadu je gumový pásek, jednak pro snadné nazouvání, ale také drží nohu a brání vyzutí. Adidas myslel také na bezpečí našich nejmenších a proto mají sandálky vyvýšené okraje, aby se zamezilo ošklivým nárazům do prstů a následnému zranění. Zároveň toto vyvýšení hezky drží nožičku a tak jsou chodidla správně stabilizovaná.